Ahoj, opět se vám hlásí Dr.Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer Call of the Beastmen. Jsme po velké bitvě, která spečitila osud Karaburgu. Zůstaly tady jenom tyhle ty chabé zbytky přeživších, které prchly z bitvy, S tím asi poradíme za chvilku. A teď bude potřeba trošku dát dohromady ty naše jednotky, protože jak si všimnete, tak jsou těžce, ale těžce pocuchaný. A to není dobrý. Takže my naše jednotky asi dáme, ještě teďka koukám, že máme počet kol do úplníku 1, to znamená příští kolo bude úplněk. Příští kolo nebo to kolo zatím? No, asi příští kolo. A teď si říkám, protože mě si to nechce doplňovat, že jo, tady máme jenom 9 Ungorů, pro boha. To jako radši koupím, mám 14 000 přízně, tak to radši koupím nový, než 10 kol čekat, než si doplněj, to jako fakt se nedá. A teď jenom čekám, zdali je nakoupit hned, anebo až potom, protože ono často v tom u toho temného měsíce bývá taková věc, jakože verbování jednotek je, myslím, že to tam, že je levnější to verbování jednotek, ale určitě tam bývá to, že si naverbujete jednotky a budou zkušený, ale zase stojí víc. No, asi, a taky tam bývá větší nebo rychlejší doplňování jednotek, ale i kdyby tam bylo 50%, což tam myslím, že je, tak 5 kol jako fakt čekat nebudu, než se mi to doplní ta armáda. Takže jdeme spojovat. Jdeme spojovat. Kolik tady smečka Ungorů má v normálním stavu? 120 tady Ungorů bývá, no. Ty kráso. Tak my to asi nějak spojíme. Myslím, že nikdo není pojmenovaný. To byla zcela čistá armáda, ano. Takže my je spojíme takhle, že jo. Takhle, jak je to tak nějak vyrovnaně, tak dáme takhle, aby to bylo tak nějak vyrovnaně, aby jsme teda nečekali moc dlouho 3 kola, no budíš. Spojíme i, ty spojíme asi všechny, že jo, no ty musím spojit všechny, ty taky nejsou pojmenovaný, ty kopíníci, takže výborně, a no, výborně, moc výborný to není, a pesany spojíme, těm už chybí jenom jeden, pesany, naše válečné pesany, válečné hafánky, přejmenujeme na Falkovou smečku. Falková smečka, naše rychlá, lehká jízda, vnášící chaos, doslova, do řad nepřátel. Tady už to bude trošku složitější. Ty kráso, Godrick to odnesl, takže je skoro mrtvej. A smečka gorů. Tak tyhle ty spojíme a počkej, smečka gorů. To není pojmenovaný, že jo? Smečka gorů. Ne, to není pojmenovaný. Já už nevím, protože občas vymýšlíte některé názvy, které jsou fakt podobný těm originálním, tak někdy si nejsem jistý, jestli nám to náhodou není čím. Takže spojíme tyhle ty dvě a budou to teda furt bestie z močálů. Počkej, bestie z močálu, on to zůstalo, tak super. Lovci lidí se spojí se smečkou Ungorů. Výborně, funguje. Zatím to funguje zajímavě. Horda sebevrahů. Kozlí válečníci. Jak to tady spojíme? Kolik vás je? 90. No, vy jsem ungorští zabijáci, ungorští nájezdníci. To se určitě tak nemenuje v originále, co? Jak se jmenujete? Ne, ungorští nájezdníci, super. Tak to můžeme spojit. Protože budou zabijáci. Ungorští zabijáci, to zůstalo dobře. Jízda pekelní jezdci teda dostali pekelně na budku. To bude špatný. Hrozně špatný je teda s tím Godrickem, ten se bude muset nějak vyléčit. A v příštích bitvách se držet hodně zpátky. Teďka přemýšlím, jak spojit tyhle ty. Mám tady jednoho, mám tady hordu sebevrahů akorát. Ne, a starou gardu tu mám ještě, sakra. A kozlí válečníky, no do prkínka vás je. Takže tyhle ty nemůžu spojit ani tyhle ty, no ty kráso. Smečka Ungorů. A tyhle zrovna nejsou... Ne, tak spojíme starou gardu s tímhle. Ty nejsou pojmenovaný, že jo? Nejsou, dobře. A spojíme kozlí válečníky se smečkou Ungorů. Horda se ve vrahu hold zůstane takhle. I když... necháme takhle. Kozlí válečníky. Kozlí válečníci zůstali kozlími válečníky, to je paráda, že to tak funguje. Tím pádem i nejsme tak v mínusu, že jsme to takhle hezky spojili všechno. A můžeme tady verbovat už, protože tady jsme v táborovém postavení. Takže můžeme, ale vlastně já si spíš počkám na to příští kolo. Takže uvidíme. Výborně, výborně. Tak, teď budeme muset holt přemýšlet, jak to. No, my máme 7 přebytek obyvatelstva, to je docela dost. Takže růst hordy nás úplně tak jako netrápí. I když ono to bude, to do mínusu. Jakože nám bude ubývat horda, to by nebylo moc dobrý. Ta zuřivost je taky špatná. Ty bláho, jak to je špatná, když jsme teďka dobojovali. Náklady na verbování, jasně, tady to je. Tohle určitě ne. Tohle taky ne. Tohle je blbý v tom smyslu, že a jenom 10% doplňování ztrát. To není moc dobrý. Náklady na verbování jednotek. 5 kol. 100%. No, upřímně, my teďka nebudeme nějak extra asi bojovat. Vzhledem k tomu, že se totiž, že jsme totiž porazili Karaburg. Tak teď musíme najít náš nějaký druhý cíl. Já si musím kouknout na cíle, na cíle téhle kampaně. Koho musíme teďka zase zničit. Asi nějaký ty vlky, nebo tam jsou další lidský království, tak na to se vrhneme. Podíváme se na který. Vrhneme se asi na nějaký slabší. Možná by bylo lepší se vrhnout hnedka na to silnější, abychom toho nejsilnějšího hnedka porazili. Takže si dáme zkušenost pro nový rekruty +2. Ono to bude stát sice víc, ale peníze máme teďka. A my se teď budeme soustředit hlavně na budování. Na budování, naší hordy. Našeho stáda. Tak, tyhle ty tady dorazíme. Co vy tam? Absolutely not. Hrdinu. Tady... doufám, že teda Godrick nepadne. Godricku, riskuju tvůj život. Doufám, že přežiješ. Godrick nepřežil. Tak... a zemřel. Tak to je blbé. To je mi tě líto. A... to jsem měl, možná jsem to měl dát. Ty, jak to, že jsem... To fakt, jak to, že jsem ztratil tolik jednotek. A centigory jsem ztratil, cože? Tak jako v tomhle... Jo, on bojoval ještě ten druhý. What the fuck? Jo, jim byl blízko. A kdy tam nebyl hrdina. Přece, kdy tam byl samotný ten... To udělali ty hrdinové, no. Ty hrdinové mě zmasakrovali. Dobrý, tak jsme to zničili. Zničili. Přišli jsme od Godricka. To jako je blbé samozřejmě, ale... Hold. Musíme se vydat teda na cestu. Fakulta. OK, dobře, tak a jdeme budovat teda, Malagor, je to Malagor, si zaslouží nové nějaké budovy, co máme tady, máme tohle, tady se bude upgradeovat tohle, tady můžeme postavit ti, já bych chtěl tyhle centigory, no, ale to bude trvat, co můžu postavit tady, nic tady nemůžu postavit, tak to tady necháme zatím asi bejt. Tady můžeme postavit válečný psi chaosu s jedem, což zase úplně... Wow, co je tohle? 10 000! Hromada čepelí! Zbroj +5, útok zblízka +5, wow! Ne, tady upgrade na gory. Kolik to stojí? 4000. Tak, upgrademe na gory. A možná upgrademe i na krvavý doupě, hele. Tak jo. Malagor má bod schopnosti. Malagor má bod schopnosti, což teda upgrademe tu katagenézi. A uvidíme, co to udělá. A... Cíl splněná, myslím, že... Já myslím, že mi dávají úkol zničit následující frakci Karaburg, jsem si říkal tak jako... je trošku pozdě, ne? Dobře. A! Vyznavači, takže nemusíme řešit. Nemusíme řešit to, komu vyhlásíme válku. Válka byla vyhlášena nám. A to vyznavači Ulrika. Ulrikova kladiva, to je tak jedna z knížek světa Warhammeru. Ty jsou docela drsný, chlapci. Ty jsou docela drsný, oni mají hodně jízdu, co si pamatuju. Nebo aspoň teda v té knížce to bylo o jízdě. O nějakém jezdeckém regimentu, který bojoval někde v týlu nepřítele, myslím, že. Takže Karaburg padl Khazraku. Ubozí človíčkové před tebou prchají a sutinami svých zbořených měst za sebou vláčí své rudé prapory. Je to první porážka z mnohých, které Midelandské čekají. Příště už to ale tak snadné nebude. Celý Mideland povstane v zoufalé a marné snaze zastavit tvůj krvavý postup. Stádo jde dál, Khazraku. Žádný slaboch se ti nepostaví. Hohoho, vraždění lidí. Zbývající tahy. Růz hordy, super, nákaz chaosu, super. Ale my potřebujeme teďka... A máme další teda cíl. Bonus... My potřebujeme teďka teda trošku vylepšit naše stádo. Naši hordu. A. Akorát my nemáme už přebytek obyvatelstva, což je blbé. Tady máme jeden přebytek obyvatelstva. Můžeme postavit teda váleční psi chaosu, ale to si... Tam zase takový rozdíl v nich úplně jako není, no. Nebo... jako je samozřejmě tam rozdíl, že jo, ale ne úplně tak výrazný, aby se mi do toho teďka chtělo investovat 4000. No, to nebudeme teďka řešit. Musíme řešit Malagora trošku. A budeme asi postavíme špinavý tábor, který nám ještě zvedne růst hordy. A jo, dobře, to bude ono. Takže tak. Tady můžeme ještě upgradeovat tohle pak, což je super. A tady začneme pomaličku verbovat asi, co? Abychom využili. A nebo počkat, jak je to? 4 tahy zbývají. Protože čím dřív naverbujeme, tím míň budeme dostávat za kolo, protože my teďka úplně nepotřebujeme bojovat. Tady se objevily ty zelený kůže. Nevím teda, co chtějí, ale my spolu asi mám takový pocit, nebojujeme. Jestli chtějí bojovat, no tak to mají smůlu. Tak, co my tady postavíme? My tady každopádně postavíme ještě jednu válečnou, nebo válečný psi chaosu. Musíme postavit hodně Ungorů. Asi postavíme teďka Ungory, budeme stavit. 2 regimenty. Zatím nebudeme to přehánět, abychom si nesnížili ty příjmy za kolo. Blork cizí zub. Si představuji, že mu v bitvě vypadl zub, tak vzal pod krkem nejbližšího trpazlíka, vyrval mu zub a narval si ho do držky. Tak, tady máme teda naverbováno. Jsou zkušení, což je super. Tady se to léčí, to bude trvat strašně dlouho, což je škoda. Zatím teda jdeme stavět ještě tohle. A už nemáme moc peněz. Co je tohle? Za 3600. Můžeme verbovat v šamany. To je ale všechny moje peníze. Hehehe. To není moc dobrý. No, tady je hranice už. Jak jsou na tom Ulrikova kladiva? Co ti lepkobe... Co tihle ti parchanti? Vztahy. Averze. Kmen z Černé jámy. S těma máme dobrý vztahy. Uctívači Ulrika. S těma jsme ve válce. Hele, ale lepkobeři jsou s nima taky ve válce. Tak ať si zatím bojují s lepkoberama. To ať si bojujou. A my se pak přidáme. Já jsem teda chtěl jít na spíš Marienburg, který je tady. To je nejsilnější lidská frakce. To je právě ten Boris Smrtonoš, kterýho máme zabít. Ale teda půjdeme asi rovnou na uctívače Ulrika. No, dobře, tak jo. Tak to je dobrý. Tady mají teda hranici. Tam bychom mohli už dělat nájezd nějaký. Je tady nějaká za 68. Ale já teďka přemýšlím, jestli to koupit nebo ne. Jestli to koupit nebo ne. Protože zase budeme mít čamana. To je dobrý. Že přijdu o všechny peníze. To je blbý. Ach jo. A nebudu mít jak... Nemám armádu, že jo? Já potřebuji verbovat armádu teďka taky. Prdíme na šamany, verbujeme armádu. Počkej, tady se zdá vždycky, že to je dvojtej praporec tam, že tam jsou dva praporci, že tam je ještě jedna armáda a ona není. Ono, když se pak to přiblížíte, tak to je furt jako dvojitý. Teď už není. Jaký bug. Nějaký bug. No, jak se to vlní. Nic, verbujeme armádu. Můžeme mít zkušený, počkej, ale my potřebujeme... Jo, my potřebujeme tohle. Tohle potřebujeme, sakryš, abych tady mohl něco naverbovat. Tak jo, no, tak musíme postavit tohle. Musíme postavit tohle a musíme naverbovat další jungory. Tak. Peněz jsme měli mraky, teď už nemáme zase nic. Katastrofální situace. Budeme se muset zase vydat někam. Kolik kol? 5 kol, to je hrozný. Budeme se muset zase vydat. Jo, to toho moc nenaverbuju. Ale za to budou zkušení, což je fajn. Hold se nedá nic dělat. Tady už jsou doplněný stavy, to je super. Tady bych potřeboval ještě jeden regiment, těch Ungorů aspoň. A ještě bych potřeboval jeden regiment těch válečných psů. Uctívači Ulrika se vydali na lepkobery. Dvojitá armáda. Přejeli je teda. Živý jako vitriol, rychle se rozvíří a prakticky nelze uklidnit. Takovou divokost si třeba využít, pokud dokážeme ovládat. Vydali jsme novou technologii. My jsme vydali novou technologii, super. Nám teda ale klesá zuřivost. Nebo jak se to jmenuje? Zuřivost, jasně. Tak, co tady? Tady jsem potřeboval tohle, no. To jsem zase přišel o peníze, to je na prd. Opilý krví, kapacita verbování hordy +1. To mě nějak teďka neláká. Šance, že na zvířecí... jasně. Zkušenosti jednotek pro centigory při naverbování. Centigory ještě ani nemáme. A nebo obléhání. A nebo přirozené ztráty -10% celkové ztráty na životech ze všech příčin. Ze všech příčin, ale jenom přirozených ztráty, takže ne tohle. Dobře, dáme tohle, protože potřebujeme podpořit trošku naše hrdiny, kteří dostávali v poslední době na kotel. A možná bychom se mohli vydat lehce s Khazrakem. Ty potřebuješ ještě trošku doplňovat. Na ty rozhodně útočit nebudeme. Na ty rozhodně útočit nebudeme. A já se pak potřebuju dostat sem. Bude možná lepší se dostat sem. Protože tady to bude tak nějak... Já ještě nechci úplně útočit na ty jejich města, nebo jako budu muset samozřejmě. Ale prvé by to chtělo přepadnout tyhle jejich vojska. Abychom je mohli lehce nalákat k nám. Oh fuck. Marienburg. Shite, shite, shite. That's... absolutely not. Teď dělají lepkobeři zase. Tohle není dobrý. Emil von Korden. Emile, ty ses mi tady vzal teda fakt úžasně. Tebe jsem tady nepotřeboval. Tebe jsem tady vůbec nechtěl, Emile. Co to má za armádu? Šermíři, kopíníci, střelci z kuše a bůh ví co ještě. Jestli tam budou nějaký ty střelci. Předpokládám, že tam se nevlezu na útok. Takže... asi jdeme zpátky do skrytého tábora. Budeme doufat, že nás neodhalí. A můžeme verbovat ještě nové jednotky. Tak, tady minotauři budou. Co tady potřebujeme? Tady jsem říkal, že potřebujeme ještě smečku Ungorů. Bonus na zkušenosti už vypršel, což je škoda, ale za to to už bude konečně levnější taky. 276, je krásný. Tak, to můžeme konečně naverbovat asi teda víc. Začneme teda verbovat pořádněji. No, to je tak všechno, to jsme skončili s tím verbováním. A ještě jedny Ungory vezmeme, dobře. Všechno to naverbujeme a tady taky potřebujeme naverbovat. Co tady potřebujeme naverbovat? Asi Ungory, co? Naverbujeme, tak. Dobře. Páteř naší armády, která... teď začínáme být jako nepříjemně obklíčení. Výhoda ovšem je, že zde tato jednotka je brutálně mimo pozici. Not likely, ale jo, já myslím, že likely, hele, já myslím, že likely, protože jsi v dosahu. Chlapci, kořist dne. Máme kořist dne, kdo zautočí, Malagor nebo Khazrak? Vypadá to, že kdo má armádu. Protože bude přepad, to znamená potřebujeme hodně Ungorů, kteří budou podél útočit, což by mohlo být 5 a ty máš ještě gory 2 smečků Ungorů, minotaury a 1 lučišníky. Kdežto tenhle má 2. Vezmeme tyhle, vezmeme tohodle. Tak, přepad bestí. Přepad bestí. A prvé tímhle teda. A zaútočíme. Máme přepad, abych zase náhodou něco nepotentoval. Přepadají, útočíš na uctívačou Ulrika. Problém ovšem je, který mě tak probleskl hlavou, když jsem tady hrdině přepadával Ručela Solmana, že za lesíkem se schovává obrovská armáda Marienburgu, která si mám takový tušení na nás dosáhne pak po bitvě. Shit. Takže bude zajímavé, to bude zajímavé. Ale jdeme bojovat bitvu. Bitva o Senden. Teoreticky bychom neměli být v lese, doufám teda, podle té mapy. Jenže už jsme takovou mapu měli minule a byli jsme opět v lese. Mě ten hvost už nebaví trošku. Rád bych, aby se to změnilo, ta mapa. Hrdiná bitva. 1000 proti 100. Jo, s těma bestiema, to mě fakt baví za ty bestie, upřímně víc než za ty zelenokošce. V tom smyslu, že vy s nima musíte takticky hejbat jak na té mapě, strategický, tak se s nima pohybovat nějakým taktickým způsobem i na té bitevní mapě. Kdy je můžete různě nasazovat, zase hvost, no. Kdy je můžete různě nasazovat mimo postavení, mimo to rozmisťování. Ne, my přijdeme odsaď, to je na prd, ale hodně na prd. Já jsem doufal, že přijdem zase někde odsaď. A seká se to brutálně, ach jo. Zkusíme štěstí, protože 8 je fakt málo. 9, 10, 12, 15, 17, 16, dobře, hele 16, 16 já beru. Já se za 16 fakt nezlobím. Ungor! Ungorská horda. Tak, pánové, rozmístíme vás, protože si tady každý vezmete... Počkej, jsem tě posunul, ne? Kakiuš. Musel být sranda dabovat ty jednotky. Stojíte takhle u toho mikrofonu v tom studiu a... A... Váleční psy, kam dáme váleční psy? No, Khazraka dáme určitě semhle, protože si to bude rozdat tady s tímhle borcem. Možná ho dáme semhle, protože semhle dáme... Ne, Ungory dáme semhle, Ungory. Ungory dáme semhle, protože zde jsou střelecké jednotky a Ungoři mají... Tíhle, aspoň Ungoři mají štíty. To znamená, že si poradí s těmi jednotkami. Tak, pesánky. Pesánky, kam dáme naši smečku? Smečku dáme asi semhle, ještě to lehce natočíme. A možná druhou dáme z téhle strany. Tak. No a střelce asi dáme klasicky semhle. Koho máme? Nikoho? Nejsou pojmenovaný. Tak. Ty dáme sem, ty to budou zasypávat, takže někdo pojmenovaný se účastní bitvy. Pouze Falková smečka a Khazrak. Zbytek přijde teda asi. Dobře. Tak, vy sem zaútočte. Tak. Tak. A... Takhle. Výbordelně. Teď už jenom čekat, až nám přijde. Posila. Přepadení! Střelci, změňte cíl! Tady, palte na ně! Útočí na mého šlechtice. Ano, toho jsem si vědom, protože můj šlechtic útočí na ně. Malagore, posle temnoty. Jdi tam. Tam pošleme. Naše elitnější jednotky tam pošleme. Tak a vy byste mohli jít tudema třeba. Tak. Vy se stáhněte. Falková smečka znovu přeskupit. A útok. Tady zaútočí. Dejte si lidi k večeři. A tak výborně. Akorát zrovna útok na kopíníky není asi nejlepší nápad, takže se opět přeskupíme. A pěchota vpadne dozad těmhle, ty jsou ještě, no, a už máme vítězství, výborně. Ovšem, nesmíme je nechat prchnout. Falková smečka, ne, to není Falková smečka je tady. Kde máme jízdu? Tady máme jízdu. Kde je jízda druhá? Tady je jízda druhá. Útočte na ně. Tak. Nesmíme je nechat prchnout, vy to obejděte, chlapci, to obejděte, tak. Panem. Výborně, tak jsme nepotřebovali ani tady naši armádu zbylou. Ty zdrhaj. Ten zdrhá taky. 308 mi zbylo. Ungoři tady naháněj. Zaptej jich co nejvíc! Zaptej jich co nejvíc! Vybezte mi lídy! Výborně. Tak, tyhle přepady fakt mám rád. Kdyby jen nebyly v těch pitomých hvozdech, protože tam se mi to fakt seká, tak bych byl úplně na nejvyšší míru spokojen. Přežila armáda, což je škoda. Peněz jsme pár získali, ale ne příliš. Bestiální zuřivost nepotřebuju. Velení taky nepotřebuju. Teda bestiální zuřivost potřebuju, ale nepotřebuju 400 přízně za 5 bestiální zuřivosti, to není moc dobrý. Takže doplníme jednotky. To jsme teda takhle vyřešili, to je parádní. Problém je ale, že tady se někde nachází armáda, která se mi nelíbí. My tedy se asi posuneme ještě v tomto hvozdě. Klelehounce k sobě. My to asi vezmeme tady... Já nevím, ty bláho. To bylo lepší to vzít tudyma, ale... Ale oni se posunuli sem. Šajt. Sigmára, já ti dám Sigmára, ty Sigmáre. No, teď otázka. Jako naše kombinovaná armáda je schopna proti tomuhle bojovat. Teď otázka, co se stane. Když je nechám odkrytý, tak by jako si to mohl rozmyslet ten útok. Když je nechám, když ukryju Malagora, aby trošku doplnil ty ztráty, tak možná zaútočí. A když zaútočí, tak budeme mít kombinovanou armádu. Skryjeme je, protože potřebuji doplnit. Když zaútočí, tak zaútočí. Myslím si, že bychom to byli schopni vyhrát. Uvidíme. Uvidíme, ale uvidíme až v příštím díle, protože teď už je konec. A já vám tedy děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer, The Call of Beastmen. Opět se nám tady komplikuje situace. Útočíme na vyznavače Ulrika. Už jsme teda s nimi první šarvátku měli. Přišli na to, že není radno tady chodit do hvozdu. Ovšem, Marienburg se svou armádou Emila von Kordena nám tady trošku komplikuje plány. Snad bude dělat blbosti a oslabí se cestováním po zemi nakažené chaosem. Takže uvidíme. Ale uvidíme příště. Tak čau.